metrů široká lávka z plovoucích desek. Vše se samozřejmě patřičně klouže. Podle závodníků je důležité se hlavně nezastavit a dělat dlouhé kroky. No běžet na středu a nespadnout do vody, to je základ. Tak jednou jsem spadl, ale tak já jsem spokojený se svým výkonem a klidně bych si to zopakoval. Příprava žádná nebyla, bylo to strašně složitý, protože to strašně klouzalo, takže opravdu jsem tam měl jenom štěstí, jsem nespadl do vody. No. Přihlásit se mohl opravdu každý, ženy i muži, zvláštní kategorie, pak legrační kostýmy. Celkem běžela více než 100 závodníků. Ne, nejdu tam. A proč? Proč? Já se mám ráda celá, jaká jsem. Vtipný docela. Ale dej jim to, hochu. Myslím, že budou padat za chvíli. Ti nejlepší labe přeběhli za méně než 20 vteřin. Jan Dušek, RTA, Hradec Králové.